Zdravíme všechny fanoušky amatérských soutěží. Českomoravský pohár opět ožívá. Jdeme na to! 14. ročník Rally Hořovice bude první soutěží obnoveného Českomoravského poháru Rally. Už pátek 25. dubna začne soutěž dvěma večerníma rychlostníma zkouškama. A v sobotu 26. dubna bude pokračovat okolí Hořovic dalšími 9 RZ-ami. Soutěž se jako vždy pojede pod taktovkou ASK Hořovice. O 3 týdny později se soutěžící přesunou na sever, kde se 16. až 17. května pojede 5. ročník Rally České středohoří, který se jako již tradičně uskuteční na oblíbených RZ-ách okolí Litoměřic. A jsme zvědaví, jakým způsobem pořadatelé Vlasta Tlašek s Jirkou Dudeškem opět namotají divácky oblíbenou rychlostní zkoušku v litoměřických kasárnách. Na třetí soutěž zavítají posádky do východních Čech, a to do okolí Opočna, kde se ve dnech 6. a 7. června uskuteční 4. ročník Rally Orlické hory, kterou tradičně pořádá Jiří Procházka se svým týmem. Soutěž určitě obohatí doprovodný program během slavnostního startu na náměstí v Opočně. Čtvrtou soutěží ve čtvrtém týdnu měsíce června se na jihu Čech v okolí Jindřichova Hradce pojede ve dnech 27. a 28. června velmi oblíbená radomská rally. Na posádky čekají v pátek 4 noční RZ-ty a v sobotu mimo jiné i oblíbený okruh v Radouni. To vše pod dohledem radomského motosportu. Na nejvýše položené rychlostní zkoušky se ve dnech 18. a 19. července vydáme do Krušných hor na druhý ročník Rally Teplice. Doufejme, že Vlasta Tlašek s Jirkou Dudeškem pro soutěžící vymyslí opět velmi náročné RZ-ty a k tomu zařídí lepší počasí, než bylo v loňském roce. Po 5-týdenní pauze na posádky čeká v okolí Chrudimi a Nosavrk 13. ročník Rally Železné hory, která začne úvodním slovem ředitele soutěže Marka Šimíka na slavnostním startu 22. srpna na náměstí Chrudimi. Tato soutěž je velmi oblíbená také zahraničními posádkami z Polska, které jistě nebudou chybět ve startovním poli. A celý pohár uzavře 27. září námi velmi oblíbená Rally Humpolet, která se pojede pod taktovkou Miloše Mráčka. Servis a vyhlášení proběhne v humpoleckém autokrosovém areálu. Po skončení poslední soutěže budeme znát všechny vítěze tříd i celkovýho vítěze ČMPR. My s našimi kamerami budeme určitě u toho. A vy?
Za tým Duda Design má zdraví Vláďa Blesky Duda.